Ahoj, lidé dobří. Tak, posledně jsme skončili kapitolou Ohnivý vůz. Budeme pokračovat kapitolou Elíša dělá zázraky. Elíša pozoroval, jak se ohnivý vůz vzdaluje k nebi a zvolal. Můj otče, vozataji Izraele. A potom už ho neviděl. Na znamení smutku uchopil své roucho a roztrhl je na dva kusy. Když se rozhlédl, spatřil na zemi Eliášův plášť. Zvedl ho a vydal se k Jordánu. Když přišel k řece, udeřil pláštěm do vody se slovy. Kde je Hospodin, Bůh Eliášův nyní? A vody řeky se rozestoupily a on přešel na druhou stranu, jako před chvílí se svým učitelem. Když přecházel na druhou stranu řeky od Jericha, ho pozorovalo několik prorockých žáků. Když se k ním přiblížil, poklonili se mu až k zemi a řekli, Eliášův duch spočinul na Elíšovi. Potom konejšili Elíšu, který truchlil nad ztrátou svého učitele, a radili, aby vyslal své sluhy, aby ho hledali. Byli přesvědčeni, že Hospodinův duch ho zanechal na některé okolní hoře nebo v údolí. Ale ani po třech dnech ho nenašli. Elíša pobýval tu dobu v Jerichu, kde si mu lidé stěžovali, že se jim sice ve městě bydlí dobře, ale mají tam špatnou vodu a neúrodnou půdu. Elíša přikázal, aby mu donesli mísu naplněnou solí, potom ji vzal, přistoupil k prameni a řekl. Toto praví Hospodin, uzdravuji tuto vodu, už nikdy odtud nevzejde smrt či neplodnost. A jak řekl, tak se i stalo. Dneska kratinký čtení, protože zítra nebo příště budu pokračovat těmihle dvěma kapitolami. Tak, lidé dobří, ahoj!